Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál JI-105 se věnuje grafům goniometrické funkce kotangens. Příklad číslo 1. Sestrojte graf goniometrické funkce f y se rovná kotangens x půl. Funkce kotangens x je periodická a její nejmenší perioda je pi. Jejím definičním oborem je množina reálných čísel, do které nepatří celočíselné násobky pi. V těchto bodech není funkce kotangens definována a má v nich asymptoty grafu. Asymptoty vidíte v bodech minus pi a pi. Zelenými body znázorníme základní body grafu funkce kotangens x. V těchto bodech pak funkci kotangens vykreslíme. V minus 7 čtvrtinách pi má hodnotu minus 1, v minus 3 polovinách pi 0, v minus 5 čtvrtinách pi minus 1, v minus 3 čtvrtinách pi 1, v minus pi půl 0, v minus pi čtvrt minus 1, v pi čtvrt je hodnota 1, v pi půl 0, ve třech čtvrtinách pi minus 1, v pěti čtvrtinách pi 1, v třech polovinách pi 0 a v sedmi čtvrtinách pi minus 1. Nyní můžeme vykreslit základní goniometrickou funkci kotangens x. Máme sestrojit graf funkce fy se rovná kotangens x půl. Tato funkce má poloviční argument, zvětší se proto perioda funkce z pi na 2 pi. Posun asymptot grafu funkce z minus pi do minus 2 pi a z pi do 2 pi graficky znázorníme. Červená šipka ukazuje, že asymptota z minus pi se posune do minus 2 pi a asymptota v bodě pi do 2 pi. Tyto nové asymptoty vykreslíme. Odstraníme původní musíme si uvědomit, že se zvětšením periody z pi na 2 pi dojde také k posunu základních bodů grafu funkce. Nová funkce kotangens x půl se proto roztáhne kolem osy x. Posun základních bodů vidíte před sebou a my si ho také graficky ukážeme. Označíme si základní body. Minus 3 čtvrtiny pi, minus pi půl, minus pi čtvrt, pi půl a 3 čtvrtiny pi. Tyto body budeme posunovat po ose x. Minus 3 čtvrtiny pi až do minus 3 polovin pi, minus pi půl do minus pi, minus pi čtvrt do minus pi půl. Bod pi čtvrt do pi půl do bodu pi a 3 čtvrtiny pi až do 3 polovin pi. Červeným puntíkem vyznačíme nové základní hodnoty.
a ukážeme, jak se budou tyto body posunovat po ose y. V minus 3 polovinách pi je hodnota minus 1, v minus pi 0, v minus pi půl minus 1, v pi půl 1, v pi 0, ve třech polovinách pi minus 1. A vykreslíme graf funkce kotangens x půl. Vidíte, že se nám na obrázku vešly dvě kotangentoidy. Příklad číslo 2. Sestrojte graf goniometrické funkce f y se rovná kotangens 2x x plus pi lomeno 6. Tento graf znamená, že základní body i asymptoty posuneme po ose x doleva o minus pi lomeno 6. Začneme posunem asymptot. Minus pi do minus 7 šestin pi, 0 do minus pi lomeno 6, pi do 5 šestin pi a 2 pi do 11 šestin pi. Posun asymptot si ukážeme. Modré šipky znázorňují posun asymptot po ose x směrem doleva o minus pi lomeno 6. Označíme tyto body. Prvním bodem je minus 7 šestin pi. Druhým bodem minus pi lomeno 6, třetím bodem 5 šestin pi a čtvrtým bodem 11 šestin pi. Odstraníme původní asymptoty a v těchto nových bodech sestrojíme nové. Zelené puntíky představují základní hodnoty původní funkce kotangens x. Tyto body budeme také posunovat po ose x doleva o minus pi lomeno 6. Tak, jak naznačují modré šipky. Modré puntíky budou představovat základní body grafu funkce kotangens x plus pi lomeno 6, která je celá posunuta o minus pi lomeno 6 doleva. Přitom bude kopírovat graf předchozí funkce. V prvním bodě hodnota 1, ve třetím bodě hodnota minus 1, ve čtvrtém bodě hodnota 1, v šestém bodě hodnota minus 1, v sedmém bodě hodnota 1, v osmém bodě hodnota minus 1, v desátém bodě hodnota 1 a ve dvanáctém bodě hodnota minus 1. Nyní vykreslíme graf funkce kotangens x plus pi lomeno 6.
Vznikly tak nové nulové body, které si označíme a popíšeme. Prvním nulovým bodem je minus 5 třetin pi, druhým minus 2 třetiny pi, třetím pi lomeno 3, a čtvrtým 4 třetiny pi. Naším úkolem je sestrojit graf funkce y se rovná kotangens 2x x plus pi lomeno 6. Je to funkce s dvojnásobným argumentem, proto se její perioda změní z pi na polovinu pi půl. To znamená, že je potřeba znovu posunout asymptoty a zvýšit jejich množství. Nové asymptoty budou na ose x procházet vyobrazenými body. Původní asymptoty funkce zůstanou a k ním přidáme asymptoty v bodech minus 5 třetin pi, minus 2 třetiny pi, pi lomeno 3, 4 třetiny pi a 11 šestin pi. Tím se také zvýší i počet nulových bodů. Označíme modře původní nulové body a červenou šipkou znázorníme jejich posun. Je zřejmé, že zatímco funkce kotangens x plus pi lomeno 6 má na našem obrázku pouze 3 grafy, nová funkce jich bude mít dvojnásobný počet. Červené puntíky představují nulové body grafu funkce kotangens 2x x plus pi lomeno 6. Hodnoty minus 7 dvanáctin pi, minus 11 dvanáctin pi, minus 5 dvanáctin pi, pi lomeno 12, 7 dvanáctin pi, 13 dvanáctin pi, 19 dvanáctin pi. Červeně pak vykreslíme graf funkce kotangens 2x x plus pi lomeno 6. A zde je tento graf na samotném obrázku.